Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. A v dnešním videu si uděláme úplně jednoduchou věc, kterou zvládne úplně každý a každý si určitě i dělá doma. A to jsou klasický langoše. Ale my si dneska neuděláme jenom klasický langoše, ale uděláme si ještě jeden speciální peněný langoš, který je úplně extrémně dobrý. Ale dneska to bude trošičku speciálka, protože langoše nebudu dělat já, ale bude dělat moje manželka. Bohužel jsem jí nepřemluvil k tomu, abych jí mohl točit celou, takže uvidíte její ruce, jak dělají těsto, jak vytvářejí vlastně veškerý ty langoše. Každopádně do skeců bylo na začátek a pojďme se do toho rovnou pustit. Jdeme na to! Tak, první si tam dáme 300 ml mléka. A dáme ho tam vlažný teda, jo? Nebo bohřem si ho trošičku? Trošičku ho bohřem, aby bylo vlažný. Tady máme sejto. Kdyby nikdo nevěděl, jak vypadá sejto. Tak, máme vlažné mléko. Tak. Kolik tam je gramů? Kolik tam patří gramů droždí? To droždí tam dáme celý a je to 42 gramů. Takže ho tam hezky podrobíš, jo? Ano. A dáme tam půl žičky cukru. Ano, cukr. Aby prostě se tam rozjela ta kultura. Tak, teď to přiklopím. No. Aby byl ten kvásek v teple a hezky tak zešel. Tak dej ho do tepla, ať mu je teplo a počkáme na ten kvásek. A zatím si můžeme navážit mouku, viď? Ano, tý mouky tam bude 500 gramů, takže půl kila. Mhm. Hladké. Hladké, ano. Teď to teda proseješ, ano, jo? Ano, teď to prosejem. No pak bude hezky taková nadechaná a vzdušná. Teď tam přijde sůl k té mouce, půl žičky. A teď si do toho těsta přidáme dvě lžíce zakysané smetany. Mm-hmm. To se tam dává proto, aby to těsto bylo vláčnější. Zároveň nebude brát tolik tuku, nemělo by být tolik mastný. Můžeme dát trošku, ještě tam trošku. Ano, ano. Smetana je dobrá. Smetana je super. Takže máme hotový kvásek, jo? Ano. Tak uka to. Kváseček, to trošku zamíchla, je to taky hustší, to nevadí, tak to tam dáme. Kváseček. A teď to dáme do toho roboti. Ano. Teď to dáme do robota. Dáme to do roboti. A necháme ho dělat svoji práci. Tak ukáž, jak dělá tu práci. Takže ho necháme tady běžet, jak dlouho? 4-6 minut, uvidíme. Tak, těsto vypadá hezky. Jo. Takhle by mělo vypadat, takhle hezky vláčný, to těsto musí opravdu, nesmí to být úplně tvrdý těsto, jo, jinak ty langoše budou pak tvrdý. Takže teď to přikrém. Teď to přikrém, přiklopíme utěrkou. No tak tak, a teď to necháme kynout už jenom, jak dlouho, 20 minut? No radši tak 30-40. Až takhle dlouho, jo? No, zkontrolujeme po 30 minutách a uvidíme. Takže co, těstičko máme vykynutý? Tak. Uka to? Krása. To je nějaký překynutý až, ne? Ne. Ne? Ty vado. Dobrý těstíčko. No to je, hezky ukáž. Tyjo, to je vláčný, to je jak pěna, ty vado. Tak to je mazec. Tak. Krásný těsto. Trošičku si to pomoučíme, aby se nám to takhle nalepilo hodně. Takže jsi to ještě takhle vytvarovala do bochánku, jo? No. No a teď už si vždycky kousíček toho těsta utrhnu anebo uříznu. Jo, a to uděláš toho pak tu, uděláš si tu, ten tvar toho langoše takhle, jo? Aha. Krásně se s tím těstem pracuje. Takhle si ho natáhneme. Přímo překrásně se s tím pracuje. Tak. Ještě než ho tam hodím, tak, ještě tak nad tím hrncem ještě si ho trošičku roztáhnu. Takže můžeme dát do oleje teda, takže ty ho ještě takhle potaháš, jo? No, trošičku, ono to těstičko je hezký, takže to jde takhle samo. Jasně. Tak. A takhle do toho oleje, ať se to smaží už, jo? Ano. Máme to trošku málo roztopený, máme to dobře. No. Ale jo, vypadá, že to je dobré. Ono lepší, když se bude smažit pozvolnějš, než úplně jako na fest, protože vám rychle stmavne. A to samozřejmě nechcete, že jo? Tak teď ho necháme osmažit, až bude z té jedné strany, tak ho samozřejmě otočíme. Takže langošek je osmažený, takže se ho vyndáme tady, dáme si ho tady na talíř s brouskem a jdeme na další. Pojďte se na něj. No a hned si ho hezky nazdobíme. Ukaž je měkoučkej, nádherně měkký, ale zároveň křupavý, tak to má být. Takže teď namažeme teda tím připraveným česnekem. Mě to můžeš klidně máznout, já mám česnek rád. Teď mi na to dáš sýr. Máme tady nastrouhanou goudu, můžete i cheddar, ale ten je zase dost tučnej, takže si myslím, že ta gouda je ideální na to. Nebudeme šetřit. Depá sýrem se nešetří, jsme v Čechách.
Tady se sýrem nešetří, dobrý. No a teď co, teď kečupek. Kečupek mám teda sice tady v láhvi, ale mám kvalitní kečup a kdo mě sleduje, tak asi ví, který kečup to je. Chceš ještě víc kečup? Ne, stačí. Tak se na ně podívejte, na fešáka. No co teď? Teď ho ochutnám. Takže nejdřív si ochutnám tenhle ten klasický langoš, který jsme dělali, a pak ochutnáme ten plněný. Jdu do něj, protože to těstíčko je krásně vláčný, nádherně se trhá, ale zároveň je i křupavý. A to se mi strašně líbí. Těsto krásně nadýchaný, zároveň krásně křupné. No tady, když ho něj kousnu, tak poslouchejte, jak to hezky křupne. Zároveň ten prostředek je nádherně měkký a vláčný a skvělý. Prostě je to blbost, že jo, osmažený těsto. Proč si třeba nedávám langoše u těch stánků, nebo dávám si je minimálně, je to, že většinou se to dělá teda na hodně přepáleném oleji, což by asi nebyl úplně takový problém. Ale co mi na tom nejvíc vadí, že se používají u těch stánkových langošů velmi levný síry, to je ty nejlevnější, co jdou, a ten nejlevnější odporný kečup, který je vlastně skoro průhledný a není vůbec dobrý. Proto je radši udělám doma, protože si na to můžu dát opravdu kvalitní kečup, můžu si na to dát dobrý sýr a pak je to úplně o něčem jiným. Tohle je skvělý. No a teď si ukážeme ten plněnej langoš, který bude trošičku speciální, tak pojďme se do něj pustit. Takže nejdřív si opečeme slaninku. Mám tady takhle krásnou slaninu, kterou kupuju vlastně u mého kamaráda Pavla v jejich řeznictví. Tu si osmažíme, vidíte, že jsem si ji nechal schválně nakrájet na takový silnější plátky, aby se nám nerozpadala, aby byla prostě vhodná k tomu pečení. Takže slaninu máme hotovou a teď si k tomu uděláme takový vlastně jakoby základ z kysaný smetany. Nebo základ spíš, kecám. Takový jakoby dip, jo. Vezmu 3 lžíce ty zakysaný smetany. Máme teda 16% tuku, to jsme ještě třeba vůbec na začátku nezmínili. Dáme trochu pepře. Mám tady takovou směs bylinek, ale můžete použít bazalku, můžete použít třeba tymián. Takovýhle bylinky, co se hodějí třeba na ten dip, jo. No a tím, že my ten langoš nemůžeme vlastně pomazat potom, že jo, protože bude plněný, tak si do něj přidáme česnek. Mám tam stroužek takový menší, jo, do toho dipu. Tak, hezky to promícháme spolu. No a můžeme se pustit do toho plněného langoše, jdeme na to. Takže manželka mi s tím pomůže, protože ona je na to těsto prostě lepší, ona je těstová. Ona má ráda těsta, že jo? Moc ne. No ale kecej, máš je ráda. Na jídlo. Na jídlo. Tak, uděláme si teda takovou placku, aby jsme to do toho mohli zabalit. Budeme dělat malinký, jo? Nechceme dělat nějaký dvoukilový hovada, protože zase, aby se to dalo jíst, jo? Abyste prostě nebyli v půlce už úplně přehrvaný, protože to bude poměrně sytý. Tak, můžeš tam dát slaninu na to, položit uprostřed. Teď tam kápni ten náš dipíček na to trošku. A klidně můžeš víc. Teď trošku kečupu malinko, nemusí být fakt moc, stačí jenom trošku. To je ono. A teď to zasypeme tou goudou, jo. Máme ji nastrouhanou na hrubo. To je ta jemná, by nám tam udělala takový těsto, ale můžeme ji taky použít samozřejmě, jo. Po síra, to se neboj. Jo. Tak. Síra se neboj. No a teď to zkus zabalit, no, jestli ti to půjde. No a teď to zabalíme. Musím takhle, aby to bylo vidět. Manželka z toho udělá takovýhle šáteček. Jo. Jako plněný knedlíky. Trošku. Tak. A můžem. Někdo si může říct třeba, proč ještě slaninu do smaženého jakoby langoše, ale já vám řeknu hnedka proč, protože to je skvělý. No, dobrý. Tak. Už se smaží klučina. Dáme druhýho. Druhýho krasavce. Už se taky smaží. Pojďte se na to.
Takže kluky máme už to, krásně do zlatova opečený, nebo smažený spíš, jak vidíte. No a my si je vyndáme, že jo. Podíváme se na ně samozřejmě v tom řezu. Takže co, fešáka hřízneme? Manželko, hřízneš to? Můžu. Můžeš. Moment překvapení. No jo, hele, podívej se na to. Jak se nám z toho krásně line ten sýr. Ta naše výborná omáčka. No, tak je potřeba ho hlavně ochutnat. Já jdu do něj. Musím říct, že to teda náramně voní. To teda se musí nechat. Ten langoš je krásně upečený, je nádherně křupavý. To je ta slanina s tím sýrem a s tím česnekovým dipem, česnekovou bylinkovým. To je úplně úžasný, to jako se na to těším, jdu do něj. Ta slaninka s tou zakysanou smetanou, s tím česnekem, je úžasný. Já vím, že to je teda kalorická bomba, že to je hrozně nezdravý, to je samozřejmě jasný. Zase když si ho dáte takhle jednou za čas, tak to asi nevadí. Myslím, že by tam bylo výborný i třeba kuřecí maso. Úplně se stejnýma ingrediencema, ale třeba kuřecí prso, který by bylo předem třeba uvařený, dá to do toho a to si myslím, že by byla úplná rupa jako. Nálož jako, je to fakt bomba jako, je to fakt bomba. To už je dneska z langošového dílu úplně všechno. Udělali jsme si klasický langoš, udělali jsme si plněný langoš. Jestli to doma budete zkoušet, což vždycky děláte, což je super, tak mi opět posílejte na Instagram vaše fotky, vaše díla, jak se vám to povedlo, jestli vám to chutnalo, protože vždycky, když vydám nějaký recept, tak mi pak od vás chodí spousty a spousty fotek, což mě strašně baví, takže kdo ještě není přidaný na Instagram, tak se přidejte a až to budete zkoušet, tak foťte a posílejte mi fotky. To už je z dnešního dílu úplně všechno. Komu se video líbilo, samozřejmě ať dá like. Kdo by chtěl vidět další videa, tak ať dá odběr. No a zdraví vás tady fotr. Mějte se. Čau.